Že by bylo všechno řečeno. Ne, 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 je tam ruka, děkuju. Dobrý den, ještě jednou Petr Hedvábný. Já si kladu otázku, čím to, a nacházím zajímavou hypotézu, jestli to není prostě tím, že ať už je to rozhlasový novinář nebo novinář píšící do tisku, jestli prostě mu nechybí nějaký kompetence, aby zaujal základním obsahem, když to dám prostě na odlehčení. Kolik lidí dneska dokáže vyprávět dobrou historku? Jo? A pokud novinář není schopný vyprávět zajímavý fakt, ale nikoli nějak dramatický fakt, poutavě, no tak se sahá do ostřejšího rejstříku. A ptám se, co se o této hypotéze myslíte. Děkuji. Děkuji, kdo se toho chce zmocnit, tak z pánu, pane listu. Nikdo. Tak to spadne na mě. Já tomu jenom něco ryce slušného řekl, protože já se, kromě toho, že teda dělám nový zařídu, tak od samého začátku svého psaní se snažím psát s humorem a dramaticky. A jednak vyhledávám si dramatické události a snažím se ještě trošku víc dramatizovat, což mě někdy vyčítají jako trošku překrucování, ale ono to není. Někde se něco zdůrazní a zdramatizuje a přitom to zůstává v rámci těch faktů, které z nich se nestává lež. Někde to musí zůstat v tom mantinelu. Na jedné straně to musí být zajímavé, na druhé straně se nesmí lát. Takže někde mezi tím se trošku něco přidá, něco se ubere, aby se to zdramatizovalo, ale to ještě neznamená, že se z toho stává novinářská lež. Když se podíváme ale na to, co vyráběla americká média proti Trumpovi, to byly takové nehoráznosti, které nebyly ani dramatické, ani humorné. Bylo tam pár takových jako vtipků, jo, jeden krásný vtípek byl, ale to si myslím, že si dělali srandu kolážisti na internetu. Obrázek Bílého domu a pod tím titulek Trump vystěhovává z domova černošskou rodinu. Tak to, takovéhle humorné příspěvky do faktů by vždycky prospěly k čtivosti. Zpravodajství samo o sobě je dost nudné. Má-li být takzvaně objektivní. Ono nikdy objektivní být nemůže, protože ta fakta vždycky někde jsou. Já si vzpomínám, když jsem dělával v BBC, v českém vysílání World Service, tak my jsme vždycky zprávaři BBC museli čekat na 3 nezávislá potvrzení, než se něco vysílalo. A jednu minister, to dost humornou záležitost, když byl odstřelen egyptský, ne Mubarak, ten co bych představil, Sadat. Tak v celém světě už to bylo, ale BBC World Service to ještě neodvysílala, protože neměla ještě to třetí potvrzení. A všichni už věděli, že je mrtvý. Takže to může docházet i do takových absurdit. To je tak asi, co bych tomu řekl já. No ano, tak tady je to přesně ten rozdíl mezi demokratickou kulturou některých médií a kulturou jenom, ale tady kolega Hrbák mi mluvil o té malé schopnosti novinářů vyprávěl s historky, no tak oni zaskakují svými historkami, tady zaskakují politici a začalo by je trefně komentovat i jejich historky. A třeba nikdy nezapomenu na takovou historku, s kterou přišel ministr Zaorálek v zápětí po Brexitu, ještě těsně před Brexitem a pak teda tak tedy po něm, kterou odposlouchal, samozřejmě to nebyla jeho historka, ale dával to v dobru, odposlouchal to od nějakého Francouze, myslím, že to byl docela významný politik, který přirovnal tu britskou situaci k tomu, že mluvil o tom, že Cameron vyhnal lidi na stromy,
To znamená, jako opět se někoho vyhnat na stromy, to znamenalo vyhlásit referendum o setrvání z Unie a pak už je nedokázal, jak si zase setřást dolů z těch stromů. No tak to je přece takový krásný protipol demokratické kultury, který by za komentář stál, ale nikoho to tady z novinářské obce ani nenapadlo. Ja sa pokúsim byť taký priamejší na tú otázku, čo ste povedali. Samozrejme, vždy to záleží o chytrosti, múdrosti toho redaktora, či to dokáže zdramatizovať, či dokáže naozaj ten článok dobre napísať. My teraz častokrát vidíme, že akí sú terajší novinári. Ja pôsobím na vysokej škole a šéfredaktor sa pýta jedného, druhého, tretieho periodika, dohoďte nám šikovných budúcich novinárov. Tie vzdelania sú veľmi chabé. A šéfredaktori majú radi stredoškolákov, ktorí sú hlúpi, ktorí nič nevedia, s ktorými môžu manipulovať, ktorí pošli tam, kde treba. Ja som robil novinára aj do roku 89 v ústredných denníkoch, aj po roku 89 bol som, všetkými postami som prešiel aj šéfredaktora. Viete, voľakedy to bolo trochu iné. Vy, ktorí ste boli v novinách tak ako ja, keď človek napísal materiál, tak čítal to vedúci oddelenia, čítal to, ja neviem, vedúci vydania, zástupca šéfredaktora. Možno preto, aby to politicky nejako zglajchovali, možno áno, ale tým čítaním oni vedeli tomu článku mnohokrát pomôcť. Novinársky, umelecky, vedecky. Teraz všetko letí, nikto nemá na ni čas, nabúcha to do toho notebooku, odpošle a už aj to ide do rotaček. Vtedy bol na to čas. Teraz, keď si pozriete, aké sú súčasná žurnalistika, aká je ona chudobná, že bola, kedy si pamätáte, esej, glosa, fejton, kozry, to sme sa predháňali v redakcii, a kto pôjde písať reportáž a kto môže písať report. Teraz je to všetko na jednom kopyto. Takže ja si myslím, že samozrejme záleží to aj od tej inteligencie, schopnosti, ako chce novinár utať pozornosť na seba, či kvalitným materiálom, alebo bombastickým. Takže je to hlavne na tých novinárov. Děkuji, profesorovi. Teď jsem tam viděl vzadu, se hlásí dotaz, děkuji. Dobrý den, Zdeněk Lase. Mě by jenom zajímalo, přiznám se, trošku jsem sem přišel s očekáváním, že se dozvím, kdy i u nás nastal ten stav, jako kdy se ty věci lámaly a proč se lámaly. Kdy se vlastně jakoby z toho rozdělení objektivní novinařiny a názorové žurnalistiky prostě stala prostě jedna rozmixovaná nádoba. Jo, já bych čekal, že zrovna v tom obsazení, který prostě máme dneska tady, byste třeba v tomhle mohli být ještě trochu konkrétnější, popisnější, protože řada z vás jsou zrovna ti, kteří vychovávají ty nové elity v humanistických oborech. A já musím odmítnout jednu věc, já si opravdu nemyslím, že by ta současná úroveň žurnalistiky byla determinovaná tím, že by tady dneska nebyly lidi v různých generacích, kteří by prostě neuměli dobře psát. To si myslím, že jako pojďme se nelhat do kapsy, jo. Ten problém určitě není tady. Druhá věc je, prostě odmítám věřit tomu, že mezi nimi nejsou lidi, kteří v podstatě by to chtěli vnímat tak, jak to tady zaznělo. To znamená, chtěli by v podstatě oddělit tu názorovou žurnalistiku od objektivního zpravodajství. Proč dneska lidi nechtějí koukat na ČT, poslouchat rozhlas a mají problém s celou řadou denních printů? Protože jediné, co se dozvědí, jsou angažované názory, zatímco oni chtějí vědět ta data. Když se pak dozvědí data, včetně obrázků, tak se za 6 nebo 7 let zjistí, že na ty obrázky prostě byla využita britská nebo americká PR agentura, která to pro dotyčné ministerstvo obrany prostě celý natočila. Ten kus války někde. Jo, a tohle jsou tak zásadní věci, jo. Jako teď jsem četl před pár dny prostě materiál o bílý helmách, že jo. Prostě to jsou přesně ty typy věcí, které se tady vůbec neobjevují. A ty odpovědi, které dosud zazněly, já se teda omlouvám, mě přijdou prostě hrubě nedostatečné. To znamená, co se stalo s vysokým školstvím, co se stalo s přípravou mladých novinářů a co se stalo s těmi konkrétními médii, že tam mohla do té míry převládnout názorová žurnalistika. Já prostě odmítám
jakoby si říct, že to je nová věc, to tady bylo vždycky, to tady bylo za Rakouska, bylo to v minulém století, v předminulém století vždycky existovala názorová žurnalistika, ale vždycky se utkávala s objektivitou. A já nevím, jestli mi to přijde, že se ta objektivita v těch posledních letech vytrácí rychleji u nás. Ti z vás, kdo se pohybovali v zahraničí, tak i v tom anglosaském světě tenhle problém existoval. Jo? Tady dneska zaznělo, že on je v tom výjimečný, ale já myslím, že to úplně pravda není, jo? Že i ta velká média, právě jako je BBC a CNN, tak už prostě nějakou dobu ztrácejí tu objektivitu, byť tam pořád jí lze ještě prostě nějak fragmentálně najít. Takže jestli můžu poprosit na odpověď prostě na tu podstatu, na tu dřeň, prostě jako, kde se ta chyba stala nebo stává, a zároveň v té odpovědi, jestli nelze v ní, v té odpovědi hledat tu naději, jak to teda odestát. Děkuju. Já to vidím, jedna z těch příčin je ekonomická. To je ta, že prodej těch mainstreamových médií poklesl všude na světě tak hluboko, že ubylo pracovních příležitostí pro novináře. Já jsem to právě v tom měl několik příkladů v tom, co se dělo v Americe, tak to padlo ze 46% na 16% nějak z toho média, mainstreamová. To znamená, že protože bylo najednou méně pracovních příležitostí, tak se většina novinářů nebo někteří novináři začali přizpůsobovat těm požadavkům toho zaměstnavatele. A ti, kteří se jim nepřizpůsobili, tak odešli do těch méně placených nebo úplně neplacených, skoro disidentských internetových. Já jsem třeba byl překvapený, s jakou snadností. Já jsem začínal v tehdy v Respektu. A Respekt to byla parta takových opravdu poctivých disidentských demokratů, pravda za každou cenu a tak dále. A já jsem byl překvapený, jak snadno se některé z těchto vyhraněných a dobře píšících osobností této zásady vzdali a nechali se koupit od nového majitele těch deníků, o kterých víme, a jak se tam pročistila, vlastně tam se najednou vytvořila jedna skupina, která s ním šla, a druhá skupina, která odtamtud odešla, která pak přešla třeba do Reflexu nebo do jinak, nebo do Echo a takových podobných médií. Takže je to částečně, nebo z velké části způsobeno ekonomickým poklesem prodeje médií. Děkuji panu Kulasovi, já možná k tomu mám jednu nebo dvě krátké připomínky k tomu dotazu pana Pasiáka. Ten pokles prodeje, ono je to, jak tady někdo říkal o slepici a vejci, myslím, že pan Klaus. Co bylo dřív, pokles prodeje nebo pokles kvality těch médií? Těžko si to na to přesně někdo úplně definitivně odpoví. A ten proces probíhá, souběžně probíhá, další dobu je provázen, iniciován často, ale nikoli způsobem, technologickým pokrokem. To, že vznikají digitální média, existuje možnost alternativního informačního a komunikačního kanálu. To není příčina, bezprostřední příčina pádu takzvaných tradičních médií. Printu především tam je zaznamenatelný 10% roční jaksi pokles prodeje. Představte si tu perspektivu ročně o 10%, ale všechna ta tisková média centrální naše. Takže to je pád do propasti. Ale co bylo opravdu dřív? Špatná žurnalistika, která a nesvobodná žurnalistika a úbytek svobodného prostoru těch tradičních médií pro alternativní názory, které vyprovokovaly k životu alternativní digitální média, anebo nebo je to jinak.
Já na to definitivní odpověď nemám, myslím, že to slovo velice hodně souvisí. Druhá poznámka stručná, ono taky funguje jedna věc. Když jste si přečetli někdo knihu, jak novináři manipulují Bernarda Goldberga, máte tam od bývalého novináře jedné z největších amerických televizních společností velmi dobře popsáno, jakým způsobem se vytváří efekt, kterému teoretici manipulace říkají spirála mlčení. To je takové to, kdo nejde s námi, jde proti nám. Ty novináři, ty přeci nejsi hloupý, ty víš, že je to jinak, než to píšeš. A když to napíšeš tak, jak jsi přesvědčen, tak s námi nebudeš moc být v té naší velký, slavný a dobře placený redakci. To je velké psychologické vábidlo, které skutečně funguje. A já jsem velmi přesvědčen, že v těch mainstreamových médiích je velká řada inteligentních lidí. Vidím je tam, znám je mnohé, znám je z minulosti, vím, jak psali předtím, jak píšou dneska. A tuším, že jsou pod určitým existenčním tlakem a že jsou nesvobodní. Je to konec konců jejich volba. Tak prosím, poslední dvě otázky, vidím dvě ruce a pak už budeme muset končit. Tamto se mi zdálo první. Ale můžeme klidně... Já mám přímo k tomu teda, jako je vlastně. Tak je... Já mám jako follow-up k tomuhle. Follow-up. Já jsem zkusil krátký follow-up a... Jo? Poznám určitě, to bych chovala. Já bych navázal tady na otázku pana Pasera, která mi přišla výborná, a také na to, co říkal pan Žantovský. Já jsem novinář a jako student jsem začínal kdysi v Lidových novinách a tím, co tady říkal pan Žantovský, jsem přímo prošel. Protože ono, samozřejmě, když je vám 21, tak obdivujete ty lidi, kteří tam píšou, učíte se od nich a jste jaksi naivnější, ale potom když dojde k tomu, řekněme, že se začnete odlišovat nebo začnete chtít psát trochu jiné věci, tak samozřejmě první, co se nabízí, je takové to odstrčení, to vyobcování, takže někteří se podřídí, někteří nechtějí zůstat, někteří prostě odejdou. A já myslím, že se nezměnila ani tak práce těch médií, ale že se změnila doba, což je trošku tatáž věc z jiného úhlu. To znamená, že ty rozpory mezi tím, co se děje a mezi tím, jak o tom ta média referují, tak už jsou natolik nápadné, že si toho všímá stále víc lidí a proto ten tlak se zvětšuje. To znamená, dřív se lidi starali o jiných věcí, že v 90. letech trošku nebylo to tak nápadné. A teď ty události, já nevím, Irák, Libie a tak dále, jsou tak odlišné od toho, jak ta média píšou, že lidi si toho všímají, proto to nečtou. A to je ta jedna věc. A druhá věc, není chyba v novinářích, si myslím, jako takových, ale spíš v tom zadání nebo v těch editorech, v tom vedení. Podívejte se, kdo tady ta média vlastní. A ono, když byste každý den psal nějaký článek, jak chcete, a pak vám to schvalovali nebo spíš neschvalovali, no tak prostě buď odejdete, anebo rezignujete a prostě budete psát tak, jak aby to prostě prošlo, taková ta autocenzura. Takže to byl důvod vlastně, proč jsem zvolil tu cestu, protože mě to psaní fakt bavilo a ta práce pro mě hodně znamená, tak jsem zkusil prostě to, že jsem založil vlastní časopis webový tištěný a snažím se vlastně jít touhletou cestou a to samozřejmě je ta těžší cesta. Takže to je to. Děkuju za první příspěvek, který je také vlastně follow-up. Tady ještě pan kolega měl jeden follow-up a pak opravdu naposledy dáme slovo. Ještě jeden follow-up. Děkuji. Já si se zkusím nahodit hypotézu, nevím, jaký je validní, ale já tam nějakou možnost, že to pravda je, vidím. Když se podíváte na percentily kvality uchazeček, kteří chtějí na pedagogické fakulty, tak je to ze středoškoláků ten nejnižší percentil. Vnímám v médiích velkou neschopnosti novinářů verifikovat poměrně snadno ověřitelná fakta. Ať už jsou to základní otázky na například regresní analýzu, čili testování kauzality,
orientace ve statistických údajích, jako poměrně základní věci, které šikovný středoškolák dokáže, nebo prvák, druhák technického nebo ekonomického směru na vysoké škole. A potom vnímám novináře, který musí za odborníkem, který to už je určitá výběrová chyba za kinder, že jo, aby byl schopen ten článek napsat, čili shrnuto velmi stručně, svět je složitější, požaduje vyšší kvalifikaci a shodou různých okolností kvalita novinářů, kteří zůstanou v těch médiích, je nižší. Tak výsledek je podobně jako s českým školstvím. Děkuji. Já děkuji za tento příspěvek a prosím paní kolegyni o poslední otázku. Děkuji za mikrofon, já jsem Monika Hoření. Já tady mám poslední slovo, ale nechtěla jsem ho mít. Já bych chtěla navázat na tu myšlenku, co zmínil tady pan Žantovský, a poprosila bych vlastně odpovědět od ostatních pánů, kteří sedí vpředu v panelu. To je ta vlastně řečnická otázka, ale asi se třeba vykřičníky, tak jsem tomu rozuměla, proč zakládají někteří kolegové novináři špiclovací weby, uváděl jste pane Žantovský, hlídací pes na ovlivní, že se vlastně podílejí tito lidé na vytváření seznamu některých nežádoucích novinářů, médií. Já třeba jsem věrnou denní sledovatelkou České televize veřejnoprávní a také vnímám, že někteří lidé, kteří jsou zajímaví svými myšlenkami a pohybují se ve veřejném prostoru, prostě nejsou na té obrazovce, takže taky je tam asi nějaký virtuální seznam nežádoucích lidí, možná i novinářů. Tak bych se chtěla zeptat pánů tří vlastně zbylých, když vyloučím všech si pana Žantovského, že on položil tu řečnickou otázku a já jsem porozuměla té odpovědi. Jak to vnímáte tedy s tím, že někteří lidé, kteří jsou též novináři, vlastně ty druhé kolegy jaksi nálepkují za něco, co není úplně přesně definováno a tak to nechci to rozpitvávat. Děkuji. Děkuju, poprosím o odpovědi. Já jsem před asi dvěma měsíci zrovna v této místnosti, tady byla konference na téma těch hybridních nebezpečí a jak jim máme čelit. Byli tady zástupci několika neziskovek, včetně evropských odborových korun. A nějaký pán přijel z Německa, novinář, který oznámil, že na celoevropské, celoevropské unii vzniká jaký zakaz instituce novinářská, v níž novináři budou hlídat novináře. To znamená, novináři budou dohlížet na to, jestli se správně píše nebo ne. A já jsem stál, říkal jsem si, jestli to teda náhodou není cenzura. A oni mi řekli, to přece není cenzura, cenzuru novináři necenzurujou, cenzuru provádí jenom stát. Že? Tak jsem říkal, no tak dobře, tak někdo tam bude rozhodovat o tom, co se smí psát nebo nesmí. Říká, jo, bude. Říkám, takže cenzura. Takže to už běží na velice vysoké evropské úrovni, to je jedna věc. Zopakujte ještě tu otázku, že mě uteklo něco. No, co tomu říkáte, že tedy někteří novináři vytvářejí seznamy webu nebo médií nebo novinářů, kteří jsou nějak nežádoucí? Jednou z povinností novinářů, a to s tím přišel jeden hodně slavný americký novinář, jeho jméno se mě teď nevybavuje, povinností je v angličtině je to to comfort the afflicted and to afflict the comfortable. Což znamená pohodu. Já to překládám jako pohodu postiženým a postih pohodlným. Čili povinností novinářů je, a já jsem někdy si napsal něco o tom, že prvními investigativními novináři byli bibličtí proroci, kteří hlídali ty lidi u moci, ne ty chudáky, a ne svoje kolegy, ale hlídali ty lidi, kteří měli přístup k moci a mohli škodit. Čím víc má člověk moc, je čím moc, tím víc může škodit. A to je jednou z povinností novinářů, na kterou se v poslední době zapomnělo a tady se vůbec v Česku, myslím, nepraktikuje. Děkuji. Tak další s pánem. Já si myslím, že tou základní příčinou je jak na té naší straně bývalé železné opony, tak na té druhé takové zásadní oslabení toho, co jsem tady jednou zmínil, slovně demokratické kultury.
chcete-li demokratické politické, to má demokratické občanské kultury. U nás to probíhalo tak, že když jaksi skončila ta téměř nekonečná komunistická totalitní diktatura, tak najednou každý věděl, co to je demokracie. To je to, co tady nebylo, ale bohužel ta záměna svobody s libovůlí a demokracie pouze s většinovým nebo domněle většinovým názorem nebo hlasem tady převládla. Samozřejmě demokratická kultura je právě tak, jak si hlas většiny, tak tedy hlas toho, čemu se říká demokratická ústava, to znamená omezení možností jaksi diktatury většiny nad všemi. Že? Takže a myslím si, že to trvá v zásadě dodnes, no a když se ti novináři domnívají, že oni jsou tou většinou, tak pak jaksi se domnívají, že mají právo a nárok na to, jak si známkovat ty druhé, kteří jsou neposlušní této většině. Na západě to probíhalo tím, jak si několika fázovým válcováním veřejného mínění a institucí těmi vlnami neomarxismu, který je charakteristický jak pro Evropskou unii, bohužel tak i pro tu zejména Obamovou administrativu, ale i to, co bylo předtím, ale myslím si, že už jaksi veřejnost toho má dost v první řadě na západě tady také, ale už se to projevilo v těch politických vratech, takže pokud nedojde k nějaké obnově demokratické politické kultury, tak jaksi to ta situace se nezmění. Já třeba teď učím se nějaké americké studenty, dal jsem jim test, jaké jsou pro ně hlavní prvky nebo známky demokratické civilizace. Oni tam dávali tu většinu, ale nikdo tam nedal tu ústavu, to omezení. Takže to je jasný důsledek, je to hodně podobné, jsou to skvělé názory. Děkuji moc. Poslední odpověď pan profesor Eichert. Já bych jsem skoro takto položil otázku, že či ty dotyční ľudia konajú vlastné iniciatívy, alebo sú niekým riadením manipulovaní. Ak poznáme tých ľudí trošku bližšie, tak si hneď vieme dať odpoveď. Nevychádza, že málo je takých, ktorí majú to presvedčenie, ale sú kýmsi dirigovaní. Za peniaze, za nejaké iné výhody. Takže mám častokrát pocit, že to ani nie je ich rozum, ani ich národ. Ďakujem. Nejlepším, co mám přestat, ale já vás ještě obtížím posledními dvěma informacemi, protože se nemá přestávat, má se pokračovat. A během příštích týdnů budou minimálně dvě akce, na které vás chci z tohoto místa pozvat, a které velmi úzce souvisí i s tím, o čem jsme tady dneska mluvili. První bude v pondělí 13. března na Novotné lávce, kdy proběhne pravidelný diskusní večer s hlavním titulem, tedy Hovory na pravici, tentokrát na téma Česká televize, továrna na fake news, tedy na dezinformace. A na podobné téma proběhne 11. dubna v úterý v Senátu, v hlavním sále konference, kterou pořádá senátor Veleba a klub nezávislých senátorů s tématem role České televize v naší společnosti. Já předpokládám, že se tam mnozí uvidíme a děkuji vám všem, že jste vážili se s tím sem do Evropského domu. Hezký den.